Krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude zase líčení a tentokrát to bude moje každodenní líčení, prostě co teďka momentálně používám a líčím se tak každý den. Vážně nepoužívám nic jiného momentálně, nebo tak jako občas třeba změním třeba paletku nebo tak, ale momentálně jsem se oblíbila tady ty barevné kombinace a tak. A mě jsem se teďka zamilovala tady tu paletku od Makeup Revolution Redemption Palette Essential Mattes. Ta je prostě naprosto skvělá, já miluju fialový odstíny a těch tu je tak akorát, co potřebuju přes víčko do záhybu. Tady ta, ona je hnědá, ale víte, že působí prostě tak jako, má takový fialový podton, takže tady to využiju úplně maximálně, tady tu paletku, teda tady začátečně už jako, moc jako nepoužívám, protože oni moc nekreslí, takže to spíš na blendění se to docela hodí, tady ty světlý barvičky, ale jinak prostě ta paletka je teďka můj život momentálně a hrozně jsem si ji oblíbila. A je krásně pigmentovaná, fakt jako uvidíte ve videu, že jako krásně se s ní maluje, dobře se blendí, je superová. Takže pokud chcete vidět, jak se teďka každý den líčím do práce nebo kamkoliv třeba jdu, tak můžete koukat dál.